smrdí, zastavme si poli, pak je vrátní kniha voní, vidět, jak se blíží, jestli jsme skoní, a bez pistolí, místo pořad posadl, si nám se jedno poli. Což je obecně prospěšná společnost, která má za cíl vybudovat bydlení pro sociální účely a vlastně zachránit kulturní dědictví, které se v té obci nachází, a vlastně pořádat do dobrovolnické víkendy a sdružovat mladí a zachraňovat vlastně to kulturní dědictví. Benefice slouží hlavně na vybavení těch bytů pro sociální účely a ten výtěžek prostě bude teď použit na hlavně to vybavení podlahy, kuchyňské linky a součástí vlastně našeho poslání je taky hodně pořádání dobrovolnických aktivit, kdy se lidi jakýhokoliv věku, který mají chuť pomoct dobrý věci, můžou přijet k nám na statek a pomoct tam jak manuálně, tak i hlavou prostě něco pomáhat, vymýšlet a jasně nám to pomáhá, protože těch financí se nikdy moc nedostává, takže ty lidi, kteří tam přijedou a odvedou kus práce, jsou jako ohromným jako potenciálem pro to tam nějakým způsobem opravit a dát do pořádku to schátralý dědictví, který tam vlastně 40 let ničil komunistický režim.
toho zimního festivalu je hlavní jako kulturní akcí letní festival, který se koná vždycky třetí víkend v červenci. Letos to přechází na 13. a 14. července. Ta benefice taky slouží hlavně na vybavení, rekonstrukce těch bytů pro ty sociální účely. A hlavním lákadlem tam teď bude kapela Poletíme, Unifiction, Longital ze Slovenska. A bude tam zase mnoho workshopů, bohatá tombola, divadlo. Я не знаю, что я хочу. Я не знаю, что я хочу.